Já se cítím velice dobře, protože na to, že je to můj první závod v letošní sezóně, vůbec světový pohár v tomto roce, tak že dopadne takhle dobře, jsem vůbec nečekal a že zvítězím, protože ze začátku roku jsem měl docela problémy s těmi novými pravidly se přizpůsobit, ale nakonec se to podařilo a já jsem samozřejmě velmi šťastný. Tak byl jsem rád, že jsem konečně se dokázal odpoutat od toho základního závodu, že jsem se soustředil prostě jenom na to semifinále a finále, protože předtím mi to činilo docela velké problémy oprostit se od toho předešlého výsledku, a tak jsem rád, že se mi to podařilo znova se nastartovat a prostě bojovat prostě o zlatou medaili. Já bych chtěl samozřejmě startovat, nebo tímto výsledkem jsem si potvrdil určitě start na mistrovství Evropy. No tak samozřejmě tam uspět pokud možno a připravit se na mistrovství světa v Peru. No a jsem rád, že jsem postoupil do finále světového poháru, takže to jsou takové 3 hlavní cíle v této sezóně, které mě ještě čekají. Já bych byl spokojený určitě i s druhým místem, protože jen jsem střílel úplně famózně, myslím si, že střílel líp než já, ale já jsem měl víc štěstí, takže o to větší mám radost. No samozřejmě určitě pozdrav všem, věřím, že mají velkou radost z tohohle vítězství, že jsem je všechny potěšil, kteří zatím stojí za tím výkonem, protože zatím je nejenom moje práce a teď se těším moc na rodinu, protože konečně budu mít týden dovolené.